všechny. Rád bych vám v krátkosti představil baskytaru firmy Fender série Artist Mike Dirnt Precision Bass. Tak, jestli někdo neví, já jsem taky nevěděl, Mike Dirnt je basista skupiny Green Day. No a ten o tom svém nástroji prohlásil, že se mu strašně líbí, že se mu líbí ten neprůstřelný jednolitý zvuk, který si nástroj drží, i když třeba hraje v akordech přes více strun. Taky říkal, že každý precision je jiný, ale tlačí všechny, s čím se dá, myslím, souhlasit. Tento nástroj je trošku taková skládanka. Tělo třeba, Olšové tělo, je taková jakoby kombinace těl, které se vyráběly v roce 1951 i v roce 1955. Takový hybrid. Hmatník. Palisandrovej krk z javoru, tlustej. Ten se zváže k roku 1969. Mechaniky. Rok 70. 20 pražců, medium jumbo. Šíře nultého pražce 40 mm. Celková menzura 34 palců, klasika. Tento dvojitý snímač na originále nedajdeme. Ten se začal používat až od roku 1959. To samý Kobylka. Původní model má jenom dva hladicí kameny. Tento má čtyři, Kobylka Bedas 2. Podobná jako třeba na modelu Marcus Miller. Ovladače původní, Pigard taky původní, jak jsme zvyklí u těch originálů, nebo třeba u modelu Sting. Co říct si závěrem? Hraje se na to docela těžce, je to i docela těžký, no ale když se nám to podaří, stojí to za to.